český alpinismus je hlavně chození po honách, ne po sjezdovkách. Ale pokud někdo má tu potřebu chodit po sjezdovkách, měl by si nejdřív zjistit v daném lyžařském areálu, jestli to ten provozovatel umožňuje. Pokud ano, měl by respektovat nějaká pravidla, a to jsou při chůzi nahoru měl by chodit u kraje, pokud bude víc alpinistů, měli by chodit za sebou. Co se týče sjezdu, zejména ve večerních hodinách, kdy už je svah umolbovaný, čerstvě manžestrem měkký, měli by zase jezdit po kraji, aby ten manžester nezničili, protože když ten manžester do rána stvrdne, někdo do toho může najet a zranit se o to. A za druhý je to taky neúcta k práci těch velbařů. Pokud je skirnál už zavřený, můžou tam být na sjezdovkách rolby, technika zasněžování tam může být, můžou tam být natahané hadice s vodou, s elektrikou k dělům. Rolby používají takzvané navijáky, kde jsou ukotvený na laně a to lano může být nebezpečný, můžete do toho lana narazit, není vidět, může být i na hraně schovaný pod sněhem, ale jakmile se ta rolba povolí, uvolní se, to lano může se vymrštit do vzduchu, kde vás může zranit. V případě, že vystupujete s jezdovkou nahoru a z nějakého důvodu potřebujete přijít z jedné strany na druhou stranu, netraverzujte sjezdovku pod terénníma nerovnostma, aby vás lyžaři jedoucí ze zhona viděli. V případě pohybu po sjezdovkách v nočních hodinách používejte osvětlení, skialpinisty sjíždějící dolů nemusí vidět skialpinisty vystupující nahoru. A až se uvidíme příště, budeme mluvit o ochraně přírody.